Vítám vás u prvního Harry Potter kvízu na mém kanále. Pokud jste už nějaké kvízy na YouTube v minulosti podstupovali, jistě víte, že obvykle jsou postavené čistě na filmových momentech a nejdou příliš do hloubky příběhu a lore. Tady tomu tak nebude, proto vás chci předem varovat. Pokud jste nečetli knihy, nemáte šanci zodpovědět všechny otázky správně. No a možná ani ti, co je přečetli, si všechno nevybaví. To ale neznamená, že byste měli kvíz vypnout. Třeba vás přivede k tomu přečíst si a prostudovat si toto fantazy, abyste v příštím kvízu dopadli lépe. To, kolik jste v kvízu získali bodů a které koleji byste je věnovali, můžete napsat do komentáře pod video. Na konci najdete i tabulku, podle které si můžete zjistit, jakou známku na základě bodů byste dostali. Začneme opravdu z lehýnka, přímo se budeme vznášet. Dokážete vyjmenovat alespoň tři jména hráčů nebelvírského fanfrpálového týmu, do kterého se Harry v prvním díle připojil? Pokud ano, připište si 10 bodů. Nepředpokládám, že byste tady měli problém. Pokud jste tedy jmenovali alespoň tři jména z těchto šesti, body jsou vaše. Oliver Wood, Alice Spinettová, Angelina Johnsonová, Kitty Bellová, Fred a George Weasleyovi. I ve druhé otázce zůstaneme u prvního dílu. Harryho návštěva Příčné ulice je jedním z nejhezčích filmových a knižních bodů. A Hagrid si s ním procházení tohoto místa také celkem užil. Tedy až na Gringotovu banku. Hagrid totiž nemá rád ty vozíky. To je teď ale nepodstatné, protože mě zajímá, jaké číslo měl trezor, ve kterém Harry s Hagridem v Gringotově bance vyzvednuli kámen mudrců. Pokud odpovíte správně, opět vás čeká 10 bodů. Je to číslo 713. Těžko říct, jestli by Jára Cimrman hodnotil toto číslo jako zapamatovatelné. A teď přeskočíme, nebo možná spíše doletíme až do čtvrtého dílu. Tedy Harry Potter a ohnivý pohár. V něm se Harry podívá na mistrovství světa ve Fanfrpálu. Konkrétně na jeho finále. Jaké dva týmy si ho zahrály? Pokud si tohle dokážete vybavit, opět získáváte 10 bodů. V utkání proti sobě nastoupilo Irsko a Bulharsko. Irsko zvítězilo přesto, že z letonku v zápase chytil chytač soupeře Viktor Krum. To, že Harryho hůlka má v jádru pero Fénixe, je jeden z nejznámějších faktů z děje tohoto fantazy. A možná si i vzpomínáte, že mu celkem dlouho trvalo, než si svou, vysněnou a dá se říct i předem osudem určenou hůlku, v obchodě u pana Ollivandra vybral. Pamatujete si ale i na druhý materiál, tedy dřevo, z kterého je hůlka vyrobena? Pokud si vzpomenete, tak máte dalších 10 bodů. Je to dřevo z cesmínu. No, nechám to říct přímo pana Ollivandra, ten vám to řekne tak hezky ve zkratce a celkově. Teď mi napadá, no ano, proč by ne? Neobvyklá kombinace. Cesmínové dřevo a pero z Fénixe. 11 palců. Pěkná a podajná. Doteď to bylo celkem snadné, co? Trochu přitvrdíme. U nás to dříve bývalo jednoduché. Koruna byla 100 haléřů, podobně jako euromat 100 eurocentů nebo libra 100 pencí. Kouzelnický převod peněz je ale trochu komplikovanější. Kolik srpců dělá jeden galeon a kolik svrčků dělá jeden srpec? Na to se vás teď ptám. Pokud znáte alespoň jeden převod správně, připište si kolejní body. Tentokrát už rovnou 20. Tohle to nám a i hlavně Harrymu vysvětlil Hagrid už v prvním díle. Hagride, můžeš? Ty zlatý jsou galeony. Jeden galeon platí 17 stříbrných srpců a jeden srpec 29 svrčků. To je docela jednoduchý. Jistě víte, že pracovna ředitele v Bradavicích je plná portrétů bývalých ředitelů a ředitelek školy.
Tři z nich ovšem mají portrét umístěný i někde jinde a mohou na ně přecházet. Dokážete si vzpomenout alespoň na dva z nich a na místo, kde se jejich druhý portrét nachází? Pokud ano, opět získáváte pro svou kolej 20 bodů. Je možné, že takových portrétů je víc, ovšem v příběhu byly zmíněny jen tyto, a to Everard, který má druhý portrét na ministerstvu kouzel, Phineas Nigelus Black, který má svůj druhý portrét na Grimaldově náměstí 12, tedy v sídle a domě dynastie Blacku, a Dilisa Derventová, která má svůj obraz v nemocnici svatého Munga. O všech pěti se dozvídáme v pátém díle. Jen pár momentů potom, co byl pan Weasley napaden hadem Nagini na ministerstvu kouzel. Jak vám to zatím jde? Doufám, že se za vás ředitel koleje nestydí. Další otázka bude opět za 20 bodů, ovšem zařadil bych ji do kategorie jednodušších. Dokážete si vzpomenout na všechny čtyři kolejní duchy? Říkal jsem si, že těhle 20 bodů získá většina z vás. Učitelé taky často dávají do testu záchranné otázky. Kolejní duchové, na které jsem se ptal, jsou pochopitelně Zanebelvír Sir Nicholas de Mimsy Porpington, za Havraspár Šedá dáma, tedy Helena z Havraspáru, za Zmiozel Krvavý baron a za Mrzimor Tlustý mnich. Harry od Dursleyových nikdy nedostával opravdové dárky. Ramínko na šaty a staré ponožky po strýci Vernonovi opravdu nebyly žádné terno. Ten nejubožejší dárek ale Harry obdržel při svých prvních Vánocích ve škole čar a kouzel v Bradavicích. Jaký dárek tehdy v dopise od Dursleyových dostal? Pokud víte, 25 bodů je vašich. K velmi stručnému dopisu byla tehdy připnuta jen drobná mince, 50 pencí. Tuto minci okamžitě věnoval Ronovi, kterému přišla velmi zajímavá, jelikož mudlovské peníze předtím v ruce nikdy nedržel. Budeme se ještě chvilku držet třetího dílu a u poslední otázky se zaměříme na další detail tady z této knihy. Právě v ní se Hagrid dostal ke své nové profesi, učiteli péče o kouzelné tvory. Nahradil tak profesora, který se rozhodl odejít na odpočinek a pečovat o své zbývající končetiny. Vzpomenete si na jeho jméno? Tedy stačí jen příjmení onoho do důchodu odešlého profesora. Jestli si ho vybavíte, máte posledních 25 bodů ze základní části tohoto kvízu. Je to profesor Silvanus Kettleburn. Momentálně jste prošli všema 9 základními otázkami tohoto kvízu a maximálně jste mohli získat rovných 150 bodů. Dost příznačné a zajímavé číslo, že ano? Určitě tady není omylem. Je ale možné, že někteří z vás třeba hloupě ztratili nějaké body. A proto vám dávám na závěr bonusovou otázku. Postavy Lenky a Xenofilia Láskorádových si jistě vybavujete. Pro Slováky a další raději řeknu, že jsou to Lovegoodovi. A Lenka je Luna, což někteří z vás tak nějak mi pořád připomínali v mé reakci, kterou jsem nedávno vydal. Ano, je to hezké, ale když dělám videa česky, tak bych mohl použít i ten český název a odkazovat na to, že je to v originále, je moc hezké, ale je to jako kdybych tady v tomhle videu místo slova Londýn používal London. Dokážete mi ale říct, kdy se rodina nebo respektive zmínka o Láskorádových poprvé v Harry Potterovi objevila? Stačí mi jen kniha. A ideální by bylo, kdybyste řekli i místo, kde to bylo. Pokud ano, připište si 30 bonusových bodů. Možná jste čekali pátý díl, kde se poprvé objevila ve vlaku Lenka. Chyba lávky. Zmínka o Láskorádových se totiž objevila již ve 4. díle. Je to jen malý detail, ale ti nejzarytější potrhedi ho znají. Komplikuje to sice to, že v této zmínce jsou Láskorádovi označeni ještě jako Lovegoodovi, stejně jako jsem říkal v úvodu,
jelikož tu dobu nebyli součástí příběhu a tak překladatelé zřejmě nepovažovali za nutné tehdy jméno přeložit. Nicméně se o nich dočteme poprvé při přenášedle na mistrovství světa ve Fanfarpálu. Konkrétně tady máte tento úryvek na obrazovce. Tak co? Jak se vám dařilo? Pokud jste počítali body, můžete si teď ověřit, jakou známku byste dostali, pokud by tento test byl u NKU. PS, když dáte odběr a like, můžete si přičíst bonusový jeden bod. Pokud jste získali 130 a více bodů, vaše známka je rozhodně vynikající. 101 až 130, no tak to je velmi nad očekávání. 81 až 100, no to je přijatelné. 41 až 80, chlapče, slečno, to už je velmi mizerné. No, nedej bože, 11 až 40, to je hrozné. No, 0 až 10, no, je to troll, zavoláme Quirella. Pokud chcete, můžete se svým výsledkem pochlubit v komentáři a napsat, které koleji byste své body připsali. Pro tento kvíz už je to úplně všechno. Já doufám, že jste si provětrali mozkové závity a že jste se případně dozvěděli o nějakém drobném detailu ze světa Harryho Pottera, pokud jste neodpověděli správně. Pokud se vám kvíz líbil, budu velmi rád, pokud ho ohodnotíte lajkem a dáte odběr. Pokud byste chtěli další kvíz, nezapomeňte mi to napsat také dolů do komentáře. Případně mi můžete napsat i nějakou otázku, která by se v kvízu mohla objevit. Neříkám, že ji použiju přesně ve vašem znění, ale něco málo by mě mohlo inspirovat. Já už se teď s vámi chci jen rozloučit a doufám, že se uvidíme u dalšího kvízu, Potterovy hodinky, magické sedmičky či prostě jakéhokoliv jiného videa na tomto kanále.